V dnešním videu bych chtěl mluvit o pronájmech nemovitostí, o pronájmech investičních bytů. Možná přemýšlíte o koupi takového investičního bytu a lámete si hlavou nad tím, co by taková správa obnášela. Sám s ní mám bohaté zkušenosti, protože v Praze působím jako realitní makléř a svým klientům pomáhám v různých fázích pronájmu a také jsem realitním investorem a mám s tím i osobní zkušenost. Správu investičního bytu bych rozdělil do takových tří základních oblastí. A to jsou rekonstrukce a opravy. Potom jednou za rok budete muset udělat nájemníkovi vyúčtování služeb a podat daňové přiznání. A ta třetí oblast je, když se vám nájemník bude měnit. Co se týká té první oblasti. Určitě je dobré hned na začátku, když ten byt kupujete, už ho připravit na to, aby byl technicky v pořádku na ten pronájem, aby se samozřejmě v průběhu pronájmu nemuseli dělat žádné větší opravy. S tímto klientům také hodně pomáhám, konzultují se mnou už ten samotný výběr toho bytu, jestli vůbec bude vhodný na ten pronájem, protože dnešní nájemci očekávají nějaký standard a potom se nám některé byty pronajímají hůře. Určitě se soustředíme na menší byty 1+KK, 2+KK, s dobrou dopravní dostupností, ale to není všechno. Určitě klientům hodně pomáhám v tom, že pokud je tam potřeba nějaká oprava, větší rekonstrukce, třeba vymalovat, vyměnit podlahy a věci takového toho už trochu většího rázu, třeba vyměnit i kuchyňskou linku, tak na to už mám také zavedený tým a dokážou ten byt připravit velmi rychle. Co se týká menších oprav, když už v bytě nájemce bydlí, stačí objednat tuto službu přes nějakého hodinového manžela. Nájemník to s ním vyřídí a vy už jenom potom proplatíte ten účet. Může se taky třeba stát, že odejde pračka, to se zase dá udělat jednoduše, že objednáte novou pračku přes nějaký e-shop i s dopravou, i s instalací a zase v bytě je ten nájemník, vy tam nemusíte chodit, a dá se to takhle vyřídit na dálku, aniž byste do bytu chodili. Další oblastí, kterou se budete muset zabývat, je jedenkrát za rok vyúčtovat nájemci služby. Někteří mý klienti se tomu vyhli také tak, že se s nájemcem dohodli na takzvaném paušálu na služby. To znamená, že pokud nájemce nemá za rok nějaký nedoplatek větší nad nějakou úroveň, třeba 1000 korun za rok, tak mu služby nevyúčtovávají. Pokud by měl nějaký větší nedoplatek, měl by třeba nějakou velkou spotřebu vody, tak mu ten pronajímatel to vyúčtování udělá, ale jinak se tím nezabývá. Takže také takto je to možné obejít, ale i kdybyste se rozhodli jít tou první cestou, kdy budete nájemci služby opravdu vyúčtovávat podle skutečných nákladů oproti zálohám, které vám zaplatí, tak není to nic složitého, je to práce jednou za rok na 2 hodiny, ale možná to bude složité v tom prvním roce, než se to naučíte, ale dá se to v pohodě zvládnout. Co budete muset také jako pronajímatel udělat, je podat jednou za rok daňové přiznání, přiznat příjmy z pronájmu, ale nemusíte se děsit, protože určitě prvních 10 let žádné daně byste platit neměli. Jsou 2 způsoby, jak zdaňovat příjem z pronájmu. Tím prvním je, že využijete takzvaný 30% výdajový paušál, kdy oproti tomu příjmu, který inkasujete z pronájmu, postavíte 30% výdajový paušál, zbytek zdaníte 15%, to je aktuální sazba, a nebo půjdete cestou takzvaných skutečných nákladů a do těch skutečných nákladů můžete zahrnout celkem vysoké položky a jednou z nich jsou například odpisy majetku, které můžete pořizovací cenu toho bytu až na 30 let rozdělit a ten odpis používat každý rok. Potom taky samozřejmě můžete použít úroky z hypotéky, pokud financujete nákup toho investičního bytu hypotékou. A jednou z velkých položek je také paušál na dopravu. Pokud máte své soukromé auto na rodné číslo, tak jako na rodné číslo máte koupený byt, tak je možné si odečíst celkem vysokou částku i na tuto dopravu a dokonce dosáhnout i tzv. Daňových ztrát a postupně do dalších let přenášet. A třetí oblast, kterou se budete muset zabývat, je vyhledávání nového nájemce. Pokud budete hledat nájemce úplně poprvé,
určitě bych vám doporučoval v tomto se obrátit na realitního makléře, protože s tím má bohaté zkušenosti a nastavené procesy, jak toho nájemce úspěšně najít, aby nebyl nějaký problém s placením nájmu. Bohužel nedokážeme dopředu úplně odhadnout, jak se ti nájemci budou k té nemovitosti, k tomu bytu chovat a v jakém stavu nám ho vrátí. V příštím videu bych vám ukázal celý ten proces, jak se vyhledáváním nového nájemce zabývám, abych těm klientům vlastně dodal opravdu nájemce, u kterého si myslím, že eliminujeme opravdu nějaká potenciální rizika a dostanou nějakého solidního nájemce do svého investičního bytu. A jsme na konci. Doufám, že toto video pro vás bylo přínosem. Odkazy na své služby dávám dolů do popisu tohoto videa a uvidíme se zase někdy příště. Mějte se fajn, David.